Sheffield Heat of the Night. Nevím, jestli jste poslouchali vysílání rádia v průběhu týdne, anebo sledovali naše facebookové kanály. Každopádně i dnes nás čeká host a bude to opravdu milá, vzácná a ještě k tomu krásná návštěva. Já myslím, že ukázka napoví úplně vše. Mám prostě od pámička buky, jako skřipná, jako skřipná, co na plat, když k tomu ráda jim, co na plat. O liposu si vím, dobře vím, však zaplat si život posladím, posladím. Vy, kdo jste odpověděli na nenápadnou soutěžní otázku, kdože přijde dneska do Disko příběhu jménem Eva Farná, tak jste se trefili. Přesně tak, Eva Farná přijde už za chvilku, se otevřou dveře a nakráčí do studia. Moc se na to těším. Posloucháte Disko příběh na Kisu. Dámy a pánové, teď přichází chvilka, na kterou já jsem se moc těšil a hned vám prozradím proč, protože já jsem Evu Farnou, která dneska přišla do Disko příběhu. Miloval už jako holku, když jsem ji viděl poprvé na televizní obrazovce, což může znít divně, protože jí bylo 15 let v té době. 12. Ježišmarja. Tak to snad řeknu ještě, já to snad řeknu ještě jednou. Byla to taková láska na první pohled, taková secret love, jak zpívali kdysi Bee Gees. Ale Evo, já jsem strašně rád, že jsi přišla do studia do Disko příběhu. Vítám taky tě, ahoj. Děkuji, ahoj. Jaká byla cesta? Ty máš teď hodně cestování, vej, tak jsi taková pohodlá, mi připadáš trochu. No, to cestování je docela unavný, se přiznám. My jsme včera měli premiéru toho mýho dokumentu v Polsku. Aha. A to bylo 8,5 hodiny z Ostravy. To znamená, jsme tam jeli, za 20 minut jsme to uvrli, jeli jsme 8,5 hodiny zpátky a pak ještě do Prahy další 4. Takže to cestování je unavný. Tak je to hodně. No. Tak já už jsem tady několikrát apeloval na věce, že už by mohli vymyslet nějakou teleportační schopnost. Že nějaký ty boudy, jak to bylo přeci v tom Brandl Moucha, tenkrát v 80. letech byl nějaký jako je horor, kde on vlez do té boudičky a tam se sice spojil teda s tou mouchou, že jo, což by jako, no a tak na druhou stranu zase by tak mohly vznikat sňatky nějaký, že by se někdo s někým chtěl spojit na věky, tak by si vlezli do té boudičky. Do boudičky. Nezní moc romanticky teda, ale. Já vím, romanticky to nezní, ale prakticky by to mohlo být třeba. Takže Eva Farná je mým dnešním hostem Disko příběhu, tak ještě jednou vítej, ahoj. Posloucháte Disko příběh na Kisu, je s vámi a muziku pro vás stále vybírá Martin Hájek. Dobrý večer vám všem, jdeme do druhé hodiny pátečního speciálu a je tady moje skutečná oblíbenkyně Eva Farná. Evi, pojďme si dát takový běžný vstupní dotazník, jestli tě můžu poprosit. Dobře. Je to jenom taková ťukačka, abychom tě představili, i když na druhou stranu já si myslím, že to je trochu házení hrachu na zeď. Už po těch 10 letech, co jsi v showbiznisu, tak už asi všichni vědí. Nicméně, jméno a příjmení. Eva Farná. Národnost. Polská. Bydliště? Praha. Povolání? Zpěvačka. Zpěvačka. Ale seš OSVČ, nebo jak to děláš? Já jsem OSVČ no, takže i firma. Tak vidíš, tak ty jsi, já jsem se tady ptal nedávno, tady byl, jestli si vzpomeneš na velký idol dívčích srdcí 80. let, byl tady Petr Kotvat. No. A taky se optám, a povolání, a ten řekl rovnou OSVČ. A říkal, mám to rád, dělám si daně, je to krásný. Vyznání? Vyznání křesťanské. A teď mi řekni, zadaná, vdaná, milenec. Vdaná, ale v 10 let nejsem vdaná. Ne, tak to je jasný, samozřejmě. Od 12 nebo od 13 let bylo by to divný trochu. Přesně tak. Takže děkuju za vstupní dotazník. Pojďme si zahrát tvoje nejoblíbenější skladba z 90. let. Vzpomeneš si bleskově? Co jsme tam mohli dát? Vlastně to nebylo, co jsem se narodila. Já vím, no, v 90. Třetím. Ale pamatuju si Walkmany, pamatuju si Discmany. Jo, Discmany si pamatuju. A spíš jsem vyrůstala na polské hudbě, to znamená, že já jsem vlastně k českým a světovým repertuárům 90. let až dospěla později. Ale moje první český CDčko byla Lucie Bílá, to se pamatuju. A jaká to byla písnička? No, novamba, tak pojď blíž, na, novambu. Uslyšíš? To zpívala Luzka Bílá. Ano, bylo to tam. Já jsem si teď vzpomněl na toho Žluťáka. Nekonečný. No, Dana Nekonečný. No, podle mě to byl duet s ním. Podle mě určitě to byl duet. Poslední dva roky strávila Eva Farná, říkám to dobře, je to krátce. Krátce. Je to krátce. Krátce ostravsky. Takže Eva Farná strávila s kamerou v zádech, já budu chvíli citovat film Eva Farná 10, což je těch 10 let v showbiznisu, neznámá známá, ale nakonec zpěvačku ukazuje v mnoha dalších polohách.
divný slovo, poloha. Vypadá to jako, že to napsal nějaký provozní nějakého erotického klubu. Já bych řekl třeba dalších úhlů, nebo tváří, nebo pohledu a tak. Úhlů, z dalších úhlů. Dalších úhlů je taky docela, ale jako je, no, tak ale kamerový. V tomto období se totiž po dlouhých 10 letech nečekaně rozešla se svým managementem a na vlastní nohy se postavila i po stránce vydavatelské, když poslední singly vydala na vlastní značce. Proč? Já si myslím, že jsme si dali, co jsme si měli dát, takzvaně. A jak v každé práci je občas dobré se někam posouvat, tak já jsem to brala jako velký plus, že jsem začínala v těch 12 a mohla jsem začít zpívat a vlastně jsem v nějaké branži měla ve svých 22 letech 10 letou praxi, to což mi přijde jako super. Takže super. Bych to chtěla využít a dovědět se o té práci víc než to, co se děje na pódiu, ale i za tím pódiem a jak to funguje se druhé stránky a dovědět se víc o těch zákulisních věcech. Proto jsem si to tak nějak víc vzala do vlastních rukou a založila si vlastní agenturu, vlastní firmu a zkouším prostě se rozvídat víc a zkusit tu práci dělat nejen na pódiu, ale i trochu mimo a to je složitý, ne? Je to těžký. A je to taky závažný i na druhou stranu, protože tam je spousty takových, řekněme, věcí, na kterých to stojí v podstatě. Ano, to samozřejmě. Omega. Jako určitě mám kolem sebe skvělé lidi a skvělý tým, který bez kterého by to nešlo, ale je to spíš o tom, že teďka si celý ten tým sedne a řekneme si spolu, jdem do toho, nejdem do toho, a když se mi něco nelíbí, tak řeknu ano nebo ne. Ale jo. Že už nejsem jako pod nikým, nebo že by mi někdo řekl, že musím něco teďka tamto. Takže je no fajn, že to rozhodnutí je prostě na dospělý holce. Už jsi prostě dospělá holka. Je to tak. Disco příběh. Posloucháte Disco příběh na Kisu, je tady se mnou Eva Farná. Co je v tom filmu, o kterém jsme mluvili před malou chvilkou? Můžeme ťuknout, co je v Eva Farná 10 neznámá známá? Jenom trochu, aby samozřejmě zase naši posluchači jako měli proč do toho kina jít se podívat. Určitě, tak je tam právě hodně o tom přerodu z holčičky v ženu. Je tam hodně o tom, jak jsem z 12 leté holky s rovnátkama, která poprvé na Slavících přebírala cenu, jsem najednou, řekněme, zpěvačka, která se právě o hodně těch věcí stará sama. Mapuje to i ten příběh toho rozchodu s managementem. Koukneme se na přípravy největšího mého koncertu kariéry, takže je tam hodně záběrů ze zákulisí a taky hodně archivních záběrů, rozhovoru s rodiči. Beru kameru domů do pokojíčku, kde nikdy předtím jsem žádnou kameru nepustila. Takže, ne. No. Jo, no, ale neběží furt. Ne. Do pokojíčku, úplně furt neběží. Do pokojíčku od rodičů tam už nemydlím, ale ukázala jsem, kde to všechno vzniklo, odkud pocházím a je to pro mě jen niterní. A je tam nějaká 13. komnata? Ano, určitě tam takových věcí pro mě je hodně. Nevím, jestli toho někdo všimne, někdo ne. Ale já jsem navíc docela fakt taková, jak mě těch 10 let sledovali na tom pódiu. To znamená, že já vám teďka neřeknu najednou, že udělám coming out, nebo najednou přijdu a řeknu, jo, 5 let jsem se prochlastala prostě ke zpívání. Tohle jsem neprožila, protože ale to by mohlo být taky fajn. Bylo by to zajímavý, ale není to pravda, takže jsem o tom nemohla točit dokument, protože by to nebylo autentický, takže takové věci tam nejsou, to ne, to se přiznám. Kdo to ví? Posloucháte Disco příběh na Kisu. Eva Farná je mým dnešním hostem a za chvilku taky parťákem budeme vybírat z roku. A to je strašně vtipný, kdy ty jsi byla vlastně ještě malou holkou. Mm-hmm. Ale já věřím, že si vzpomeneš. Nicméně, ještě tam mám jednu věc a to je, že ty jsi prošla takovou velkou změnou, prošel i tvůj osobní život, což je i v tom filmu zaznamenáno, tedy jak se, jo, trošku nebo ne? No to se musím podívat. Jo, dobře, ale ty jsi řekla, že nikdo nepíše lepší scénář než sám život. Jo. Takže necháváš to náhodě a věříš tomu, že máš před určenou cestu, anebo trošku teda tomu sem tam pomůžeš? Ne, no pracovat je třeba jako takový to, že všechno se nějak povede a sedět doma na zadku nic nedělat, to si myslím, že nefunguje, ale zároveň... Ale je to fajn. Je to příjemný. Si sedneš a koukáš. Čeká člověk, a co čekáš. Se stane. To ne, je třeba makat a pracovat na tom, co člověk chce dosáhnout, to určitě jo. Ale nějak věřím tomu, že ten život občas přináší příjemná překvapení. I ty nepříjemný teda, ale i ty příjemný, takže je třeba jenom být otevřený a užívat si ty změny. Změna je život, je to normální, takže já si myslím, že je důležitý i ocenit to, že občas ta změna přijde, protože nás to může posunout dopředu. Určitě. Já nechci filozofovat nějak, ale já jsem ti člověče zaznamenal poslední dobou, že když se nerozčiluju nad nepříjemnýma událostma, no. Takže jich přichází čím dál tím míň.
Že mám pocit, jako když je to vždycky nějaká, že nám pambu nastaví jenom nějakou překážku. No. A teď se dívá ze zora a říká, tak kamaráde, uka, no, jak tím prolezeš? Je to důležitý a myslím si, že i ty špatné věci se v životě musí dít, aby jsme ocenili ty dobrý. To je krásný. Taková tečička, je to krásná tečka. Je to, teď akorát přemýšlím, co zatím zahraje, člověče. Možná nějaký skútr. Takovou krásnou tečkou. Posloucháte Disko příběh na Kisu a mým dnešním vzácným hostem je Eva Farná. Jsem strašně rád, že jsi přišla do studia. Máme to před sebou ještě hromady, teda takhle. Já mám otázek, že bych se mohl ptát týden, že bychom tady seděli pořád. No, tak výborně, tak, tady dobře. Tak, no já vím, ale máš asi i jiný povinnosti, ne? Ale můžeš zůstat. Jo? Jestli máš kufr, můžeš i přespat. Pokojík ti připravím, všechno. Máš tam několik takových Evy písniček, že třeba je někdo chce natočit, jo? Že říkal, nemůžeme natočit třeba cover verzi. Nicméně je tam třeba písnička na Ostří nože. Aha. A tu chtějí lidi Čeče nejvíc. Fakt jo, opravdu. To je úžasný. No pak tam byla další písnička, která samozřejmě oslovila, a to je písnička Boky jako skříň. Jasně. Ale ta nějak nám nevyšla, víc, nebo jak to bylo s tou písničkou, nebo můžeme to prozradit? No ona právě říct, že vyšla skvěle. No nebo, no to vyšla, žije si svým vlastním životem, si vlastním ale životem. Oficiálně? Oficiálně ne, nemáme povolení autorů, a takže ji nikde nemůžeme vydat oficiálně. To znamená, že je k dispozici pouze na koncertech naživo a nikdy se v podstatě nemůže objevit na žádné desce, nemůžeme k ní oficiálně ji natočit a tak dále. Takže vlastně to je velká škoda. To je velká škoda, ale co se dá dělat, no? Bohužel. Ale hele, jestli chceš, já mám nějaký známý a jo? Já tam zavolám a zařídím to. Já bych byla ráda. Hele, ale ještě mě napadá v rámci téhle písničky, a proč je to jako Boky jako skříň? My třeba jezdíme nakupovat nábytek do jedné švédské firmy. Aha. Kde si tu skříň musíš sestavit sama dohromady. Jasně. Dostaneš k tomu takový plánek, je to fantastický, nejdřív je člověk v euforii, jak to všechno je super, za 3 hodiny je úplně nešťastný, zjistí, že má ten plánek vzhůru nohama, že to nejde sestavit. No a tam ty Boky teda jako jsou takový lel. Fakt jo. No to jsou taky jenom šlupičky. Já ani nevím, co se tak jmenuje, ale zafungovalo to, díky bohu. A text, bohu. Kdo psal text? Patricie, výborná textařka, zpěvačka. A já jsem jí právě slyšela, jak to zpívá někde v klubu, kde bylo za zadání přetlumočit známé americké písničky do češtiny. Bylo to vlastně takový textařské zadání, takový úkol. A já jsem tam zrovna byla, protože jsem koukla, jestli by tam nebyl nějaký nový mladý textař pro mě. A poslouchám to a ta Patricie to takto zaspívala. Jsem řekla, no tak to je úžasný. To mi, pak jsem za ní šla a říkám, Patricie, musíš mi tu písničku pomoct, musíš mi ji dát, musíš mi dovolit ji zaspívat, protože ty Boky nemáš, ale já jo. A pro mě by to byla odpověď těm všem novinářům už tak nějak zavřít pusu. Takže mi to dovolila a spolu jsme to natočili. Fantastická odpověď, tak si ji zahrajeme. Disco příběh. Zpátky v čase. Tak pojďme do roku 1997. Já ti tady s dovolením nevydám žebříček 50 největších hitů. Je pravda, že to je v době, kdy teda tobě bylo kolik? 4 roky vlastně. 4 roky. 4 roky. Ale mohla bys si to pamatovat vzhledem k tomu, že seš muzikantka, zpěvačka. Tak bys si to mohla pamatovat, protože si určitě měla i nějaký vzory, který si poslouchala zpětně. Poslouchali to rodiče, že už? No jasně. A hlavně žijeme v době, kdy všechny tyhle ty písničky mají svoje videoklipy. Najdeš je na YouTube. Hrajou se do dneška v rádiích, hrajou se na retro party a podobně. Tak se do toho zadívej, žádnej zpěv. Je normální, tak dost? Samozřejmě Don't Speak, No Doubt, že jo, tak to je velmi populární, to si pamatuju, že vždycky znělo v rádiu. I Believe I Can Fly, to je samozřejmě jako legenda. To si pamatuju, že bylo v jednom filmu. Já to znám snad z filmu. A to byl nějaký kreslený, nebo animovaný. Jo, hrál tam Michael takový Jordan, to jasný, hrál. Ano, a Bugs Bunny. Tak to si pamatuju. No vidíš. Ricky Martin, tak samozřejmě. Backstreet Boys, Everybody, yeah, to je taky. Tak řekni, co chceš zahrát, zahrajem to. Můžu si vybrat, jo? Vyber si, no proto to držíš, proto to máš v ruce, ty musíš tak rozhodnout, teď je v ruce to, co, jasně, to přináší dospělost. Rozhodování a teď rozhoduješ o tom, co se bude hrát v Disko příběhu. Výborně, tak no. já si tam chtěla tu Gwen Stefani, tam Gwen Stefani. Don't Speak a No Doubt. Dobře, tak jí máš, je tady. Zpátky v čase, Disko příběh, Kiss. Posloucháte Disko příběh na Kisu, jdeme do další hodiny a mám tady dneska fantastickou návštěvu a i mezi písničkama je to super, je to krásná atmosféra, je tady Eva Farná a trvalo teda dlouho, než jsme se domluvili, teda vlastně nedomlouvali jsme se spolu, ale tvůj manažer. Pavel. Pavel, 5 minut slávy, potlesk pro Pavla. Děkujeme za to, že to domluvil, je to
super. A pojďme se vrátit, prosím tebe, na chvilku ještě k tomu filmu Eva Farna 10, což tedy mapuje tvých 10 let v showbiznisu. Neznámá známá, takže i prozrazení některých věcí, které o tobě posluchači a diváci po případě potažmo nevěděli. A někde jsem slyšel, že ten film, nebo respektive ten materiál natočený, že se stříhal Kazma. Ano. Proč Kazma? Protože si myslím, že to je jediný člověk, nebo kterýho já znám, který by to takhle dobře udělal. Měli jsme 100 hodin materiálu a tak nějak 100 hodin na 75 minut. Takže ono je důležité oslovit někoho trošku z jiné branže, protože pak jsou takový ty stříhači, co dělají klipy, což my známe, to je to, co kolem čeho se to točí. A zároveň pak stříhači takový ty klasický, co stříhají ty dokumenty. Bála jsem se, že to nebude mít spát, že to bude takový trošku jako... jako nebude typu, to moc hudební akční. Typu, no. A nyní vidíme Ledňáčka. No, trošku, tak jsem se bála, no, přesně. A navíc ono jako bylo docela taky těžký udělat to, že je to vlastně polsko-český dokument, jo. Takže když já mluvím polsky, tak tam jsou české titulky a naopak. Super, a kdy to běží, kdy je to teda v kinech k vidění? Teďka je to v kinech, začali jsme 12. listopadu v Ostravě. Teďka jezdíme Polsko i Česko a teďka nám ještě zbývá Pardubice, Liberec, Plzeň. Já ty filmy vždycky uvádím osobně, tak vždycky jsem na místě. Takhle, aha. A jaká je nejčastější otázka od lidí, když přijedeš na místo? Na co se tě ptají nejčastěji? Ten film dost popisuje přípravy k mému výročnímu koncertu, který jsem si dělala poprvé sama, protože jsem se právě rozešla s tím Leškem Vronkou. A ptali se mě, jestli bych do toho šla znova, že bych si takhle velký koncert snažila zase udělat sama, nebo bych se víc chtěla věnovat. A? Odpověď je? No samozřejmě, už ne. Samozřejmě ne. Už ne. Skvělá škola, je dobrý si to všechno hlídat, ale ne. Už vím, co to obnáší, no a vždycky bych zavolala jiným lidem. Samozřejmě, je to hodně, no, je toho hodně, věřím tomu. Disco příběh. Posloucháte Disko příběh na Kisu, mám tady dneska Evu Farnou. Prosím tebe, Evi, ten bulvár Čeče na tobě nenechá vůbec nic suchou, jak jsem si všiml, ale hlavně ze strany teda toho, tak ty si přibrala, pak si se zhubla, pak si přibrala, zhubla. Právě, že to vůbec není pravda. No a co jsi mu udělala? Já jsem furt stejná, akorát oni jednou najdou fotku, která je lepší a pak udělají tu nejhorší. Víte, to takový, máte takový pocit, že jdete do nějakého prostředí, kde vás akorát víte, co vás čeká, víte, že vás prostě úplně setřou, vždycky ano. Máte na sobě něco hnusného, vypadáte odporně, takže tam vlastně jdete, zadarmo vás tam vyfotí, se odejdete a přečtete si druhý den, jak jste hnusná, nemám takovou potřebu tam chodit. Fantastická. Takže tam jdu jenom, když zpívám. Fantastická je Františka. Ta je prostě fantastická, to je skvělý. Ale mě spíš na tom baví to, že jeden den máš článek, že zhubla, druhý den, že přibrala. Takže to je během 24 hodin. Já si říkám, jo. Jak ta holka to dělá, člověče? To je never ending story. Já, no jo, a to se připrav, holka, to se asi nezmění. Každý máme svoji nálepku tady v tom našem showbiznesu. Někdo je prostě, když se to řeknu velmi hnusně, někdo je alkoholik, někdo je feťák, někdo je furt prostě kolem s nějakýma babama. Tak ke mně je nálepka, že mám víc kilo a pro mě vlastně ta nálepka je naprosto nemá. Nemá. Ale já jsem úplně spokojená. Ne, já jsem taky spokojený. Já jsem s tebou úplně spokojený. Je to v pořádku, prosím tebe. Disco příběh. Disko příběh na Kisu. Evi, my jsme tady mluvili o tom, že ty vlastně polovinu toho svého dokumentu, který teď běží v kinech, že to máš v polštině, takže ty tu polštinu ovládáš dobře. V podstatě je to tvůj druhý rodný jazyk, ne? Ne, je to moje mateřština. Takže opačně to máš. Opačně. No pro mě je polština mateřština a česky jsem se naučila tak nějak ve škole, z okolí, z televize. To mluvíš dobře, abych tě nikdy nepoznal. Není to moje mateřština, no, čeština, to jsem se učila. Hele, a já teď různě v těch klubech a diskotékách tam potkávám, hraju blízko třeba toho Polska, tak tam potkávám některé ty holky, ty polky. Nemohla bys mi poradit nějakou větu, ale ty holky jsou hezký některý. Počkej, ty člověk, že si sem doma vypnul prout, aby to neslyšela žena. Tak, že bys mi poradila nějakou větu, kde no bych, ne, to bych já, mohl já jako žena tady neradím, tohle právě. To jsem neměl říkat. Můžu ale říct spíš jako, jak odhánět od sebe ty holky, tak to jsou určitě faninky, že jo? Tak je pravda, že někdy je taky co odhánět. No, tak prostě se spíš odhánět, řekněme to takhle, takže, protože nás bude
poslouchat manželka. Ano, přesně tak, pojďme beru zpět, já jsem se úplně splet před chvílí. Takže odháně, takže řeknu, co třeba. Nech mě být je jak. Děvčiny, já jestem zajenty. Já jestem že už jsem jako zabukovaný pro jinou. Já jestem zajenty. Zajenty. Zajenty, jo, je aha, to. Já jestem protože já umím akorát proše a bardzo. No, to je výborné, no taky by. Proše jo, barzo. Je to dobrý. Proše bardzo je, prosím, pěkně. Vidíš? Takže nebo, proše bardzo, já jestem zajenty. Nebo přiníž mi pivo, ještě taky by mohlo jo, fungovat. Tak to je dobrý, to potřebuji často. Chvíli půjdeme zpátky v čase do roku 1997, kde měl ve Spojených státech premiéru velkofilm Titanic. Tak no, to bylo samozřejmě neuvěřitelný, co? Neuvěřitelný. Tak to bylo v roce 1997. 20 let. Takže 20 let si představ Titanic. Ten DiCaprio je hezčí a hezčí, že jo? No ale mě ti člověče štve na tom filmu, že kdykoliv si ho pustím znova, tak to skončí stejně blbě. Ona se od ty dveře nerozdělí na konci. No, pamatuješ si na ten konec? No, já si to pamatuju dobře. Kdy ta Kate Winslet tam leží na těch dveřích a on je ve vodě kvůli ní. Kdyby se střídali třeba o ty dveře. Já to taky nikdy nechápu, ale asi je to filmový záměr. No. Že to skončí pořád stejně. Že to končí pořád stejně, že to nepřestříhají po každý prostě. Máš nějakou oblíbenou filmovou písničku? Tak tahle je hit samozřejmě, My Heart Will Go On, taky to je úžasná písnička. Ale nebyla, víš, že to byla původně instrumentálka. Ano. A oni nechtěli natočit s vokálama, chtěli to nechat jako instrumentální a přesto se ty producenti jako domluvili, ty hudební, a šli s tou Celine Dion do toho studia a potají to natočili. A pak to tomu Cameronovi pustili. Aha. A on teprve řekl, hele, je to teda pecka, tak to necháme. Jasně. A potají to udělali. Tak to ty se nemáš žádnou filmovou nemáš? To a dokonce jsem letos, já jsem nějaký dobrý rok, dokonce jsem letos kromě toho filmu poprvé dubovala. Taky pohádku A co jsi dubovala? Takovou pohádku a taky to o zpívání, jmenuje se to Sing. Jo, počkej, no jasně. A to je teda úžasná pohádka. Samozřejmě, no teď samozřejmě, teď my jsme tě doma vychvalovali za to. Fakt jo, koukali jste na to, tam se zpívalo. Sing, no tak já mám děti 5,5 a 2,5 roku. To znamená, u nás je Sing na první metě, že jo, v podstatě. No tak to je úžasný. Ještě zataženo občas trakaze, taky jak tam padají špagety a hamburgery z nebe a takový věci na tohle, já musím koukat, takže já zprávy nevidím, jak je rok dlouhé, jo. Ale na tohle jsme se dívali a tam ty zpíváš tu Pusu a z Bohenda. No, výborný. Jo, on jak se to jmenuje česky? A jak se jmenuje to zvířátko? Dikobrazice. Jo, dikobrazice, ano, tam střílí. Střílím při tom sole tam střílí ty štětiny. Ano, jako ano. To je super. No jo, a to vidíš fakt vlastně. Super zkušenost, ano, jako ano. Dubbing bylo. A tam jsem i zpívala, i mluvila a to bylo fakt hezký. A bylo to, a fakt se ti to povedlo. Fakt se ti to povedlo. Děkuji. Disco příběh. Prosím tě, Evi, pojďme zpátky v čase do roku 1997, vem si hitpošku a teď už to tak máš nějak... Vem si hitpošku, to zní jak hypotéku. No, to by bylo hypošku. Hitpošku se říkala dřív, se říkala místo hitparáda, se říkala hitpoška, že jo, na konci 80. let, trvča se říkala. Jo? Fakt jo. No, jasně místo trvala, trvča se říkala. Trvča. Tak co bys tam vybrala? Já bych vybrala, prosím pěkně, I'll be missing you. Puff Daddy a Faith Evans. Puff Daddy, přesně tak. Tak, hrajem. Zpátky v čase. Disco příběh. Kiss. Další skvělý hit, tohle byly Experience, posloucháte Disco příběh na Kisu, mám tady dneska skvělou návštěvu, je tady se mnou Eva Farna a vybíráme mimochodem taky z roku 1997, to je rok, o který se dnes opíráme ve zpátky v čase. A tam mimochodem taky vznikla hra, nebo respektive tento rok, dal vzniknout hře Tamagotchi. Jej, to nějak si to letmě pamatuju, no. To byla taková malinká krabička, kde jsi měla za úkol pěstovat nějaký své zvířátko, dávat mu na papát, chodit s ním čůrat, kakat. V noci tě to probudilo. Jasně. Výhodou toho bylo týhle hry, že když si to otočila, tak na druhé straně byla taková malá dírka a ty si vzala párátko a mohla si to zresetovat, vypnout. Jasně. Což když budeš mít jednou své potomky, tak zjistíš, že to prostě budeš marně hledat otvor, kam můžeš strčit párátko, po případě místo na baterky, jestli se nevybijou doufat. Takže to jsou takový předchůdci Pokémonu, jako jo? No jo, ano. Protože ty už byl jako víc, ty byly později a ty mě zasáhly víc, ale pamatuju si, jak lidi chodili s těma přístrojkama malýma, všechno Tamagotchi, no. Přístrojkama, teď taky chodí s přístrojkama, ale to jsou kardiaci.
příběhu na KISu pojďme do další hodiny pátečního pětihodinového speciálu, který pro vás vysíláme v premiéře, tedy v pátek 19 hodin. A repríza je taky zajímavá, nalaďte si ze soboty na neděli. Já vždycky tady říkávám, až se budete vracet z vašeho oblíbeného klubu a diskotéky, kde třeba hráli právě retro 90 a milénium, tak se mnou můžete a s KISem pokračovat dál až do 5 do rána a to je fantastický. A fantastický taky je, že mé dnešní pozvání do disko příběhu přijala Eva Farná. A my tady samozřejmě už jsme probírali spousty věcí a pojedeme ještě chvilku společně dál. Děkuji za to, že si přijela a probírali jsme tady taky singly. A teď tu máme jednu novinku a to je single vánoční. Slavná vánoční věc. Moje první a já jsem ani nechtěla, jo. Já to prostě necítím nějak. Máš pocit, že to je patos, jako, že to... No, bála jsem se toho hrozně, toho patosu, ale zároveň pro mě jsou prostě Vánoce klid, pohoda a bez práce, jo. Takže já jsem to nikdy nechtěla pojít jako moc se zpíváním nějakých koled. Navíc já mám ráda tradice, mám ráda tradiční koledy, takže mi tohle to nikdy moc nelákalo. Ale dostala jsem nabídku a dost přísný časový limit a šanci natočit si to se svými muzikanty a tak nějak udělat to úplně po svém. A napsali jsme spolu tuto písničku, která doufám, tím patosem jako není úplně... Není. Dokážu si představit, jak u toho budu samozřejmě na Vánoce plakat a budu mít kapesník. No my to právě plánujeme zařadit normálně na letní koncerty, že jo? A to je úplně normálně nejlepší. Normálně prostě tam začít dávat efekty, jakože padá sníh. A když si vemete liže a hůlky, super. Super, přijdu v helmě, slibuju, budu mít helmu. Přesně tak, normálně show prostě. No jasně, zimní show v srpnu, pecka. Posloucháte Disko příběh na KISu. No a než mě Eva Farná úplně opustí, tak já Evi samozřejmě musím mít několik takových soukromých dotazů, jestli můžu k 80. nám. Jsme našemu dědečkovi, prosím tebe doma. No. Předělali tvoji písničku Ty jsi král. Fakt jo. A ten děda byl z toho úplně rozložený, jo. Čiže to je super. Ty jsi náš, dědo náš, ty jsi náš král, jsme tam jako nechali trochu, jsme to tak jako upravili. A tohle to CDčko ti vzala před 2 lety v Lounech na tvém vystoupení moje švagrová, co tu písničku naspívala. Protože ona se snaží být zpěvačkou a chtěla by být populární a miluje tě. A to CDčko ti dala do ruky. Cože? Neposlechla jsi, že ne? Ne. Já se nebudu lhát. Děkuji za tvoji upřímnost. No, člověče. Já dostávám strašně CDček a fleše. Já vím. Já si to poslouchám normálně vždycky v našem buse a čtu tam ty dopisy, co dostávám. Ale je možný, že mi něco uniklo, protože tohle bych si pamatovala. Sakryš. Sakryš, člověče. Kurňa. No, ale máte to tady někde uložené ještě? Máme to uložené. Protože v dnešní době teda musím přiznat, co je úplně nejhorší, že já mám počítač, že jedeme v té dodávce. Ano. A normálně v dnešní době ty počítače nemají CD-romky. Oni už ani nemají CD-romky. To nemají. Tak já to pak někam, možná to mám doma, někde neposlechla jsem to ještě. To je možné. Je ona přeci jenom ta elektronická podoba je trošku taková... Ty flešky prostě. Ale je to hnus. No velebnosti. Velebnosti je to hnus. Ta technologie je strašně rychlá a mě to děsí. Takhle, to máš pravdu, ale ještě horší je, že si to teda neposlechá, ale nemusíš mít strach. Já jsem se neměla přiznávat. Já jí to říkat nebudu. Já budu řeknu, že ji pozdravuješ. Tak jo, no. Ne, já spíš dneska moje svědomí prohledá celý dům a poslechnu si to. A ty na to zapomeneš, než dojdeš domů, prosím tebe. Evi, prosím tebe, před malou chvilkou jsme se tady bavili o těch hudebních cenách, že se hodně objevuješ na pódiích hudebních cen a tak dále. Jsem tě viděl na Andělu a tak podobně. Ale někteří... Na zastávce metra v Praze. Přesně tak. Pak jsi byla na Českomoravský. A tak jsem tě viděl na přebírání samozřejmě nejrůznějších cen. Ty už jich taky doma pár máš. Ale všiml jsem si, že někteří mladší umělci, vy třeba v tvém věku, že tím trochu pohrdají některýma těma cenama, jo? A vyprávějí různě a pak vycházejí třeba články, jak si tu cenu dají na toaletu a tak podobně. Fakt jo. No.
Máš to někde na krásných poličkách vystavený? Já to mám, to taky v tom dokumentu, já tam mám takhle, mám pokojíček a v rohu mám takový jako poličky a tam mám ty ceny všechny. No, takže mám takové místo jako čestné a mám to hned, není to náhoda, mám to hned vedle zrcadla, to znamená, když se ráno probudím, podívám se, kdo si, no ty vogo, to zase vypadám, tak se podívám hned vedle. Se vlevo a říkáš, a si, není to blbý. Přesně tak. Není to tak špatný, vidím výsledky. Takže takový jako ego booster, tomu říkám. To je dobrý, to není špatný, čeče, to musím doma zavíst taky. Akorát nevím, co si vedle toho zrcadla postavím já. Čověče, tak já mám hezký auto docela, tak můžu, no, že bych si tam dal fotku toho auta, no přímo auto nenarvu do toho, ale že bych si tam dal fotku a řekl bych, ježišmarja, zase zmuchlanej, hele, ale auto má hezký přesně kluk. Přesně tak, je to důležitý vstávat prostě s usměvem. Disco příběh. Posloucháte Disco příběh na Kisu, mým dnešním skvělým hostem a taky parťákem, protože v podstatě mi pomáhá vybírat i muziku dneska zpátky v čase. Z roku 1997 je Eva Farná. Já mám mimochodem k Polsku, o kterém jsme tady dneska spolu mluvili, mám k němu velice vřelý vztah. Už od 80. let, protože tenkrát u nás nebyly žádný videoklipy k vidění. A jediná polská televize, byla to nějaká televize Dvojka, nebo něco takový, vysílala 3x nebo 4x denně, vždy po 2 až 3 videoklipech. První videoklipy, které já jsem viděl, byly na polský televizi. To je hezký. To je fajn, protože málo Čechů má vřelej vztah k Polákům. No, je tam, ano, pravda, je tam spolu takovou, jako objevují se některé takové věci, takové třenice trochu. Ale často je to i proto, že to člověk nezná, ten národ. Ale je to, musím říct, že je to hezký a často slýchávám právě to, že to Polsko bylo takové právě, jakože ty věci tam byly první a že když někdo slyšel Jacksona, tak poprvé právě na polský nějaký stanice. Ale tam byly skvělé věci, že my jsme jezdili do Polska nakupovat jako první plísňáče. Ano. Byly velice populární v 80. letech, byly z Polska, no nebylo nikde index sehnání. Batikovaný trička z Polska. Batikovaný trička. Na první Čínu jsme jezdili do Polska. Fakt? No a jaký je tvůj nejoblíbenější videoklip? Pojďme vzít třeba zahraničí, z domova a tvůj vlastní. Můj vlastní, mám ráda Hrozy na ostří nože. Začíná dobře, vidíte, začíná u sebe. No tak samozřejmě, já jsem lépa, jsem egocentrik, jo. Ano, takže ostří nože. Na ostří nože je prostě podle mě jako fakt vydařený klip a jsem strašně ráda, že to stalo hodně nervů, protože tam objevili Jaromír Jágr, ale stálo to za to. Posledně je to novinka, která mě naprosto zaujala, a to je Bára Poláková s písničkou Po válce. Je to novinka, ale ona se vlastně, ten klip se děje jako je to na jeden záběr a točí se to celý, jako je to vlastně pozadu. A ona tím pádem ten text naspívávala během toho točení klipu pospátku, aby když si to pak pustíte, tak ona vlastně jde třeba dozadu, že jo, ale zpívá ten text jako synchronně. To je nejde. To, je to fascinující. Já dám pospátku akorát svoje jméno Nitramke, no, já, to je všecko. Tak, a ona takhle dala celou písničku. Jo, tak je to fakt, klobouk dolů. Jako, klobouk dolů, je to fakt úžasný nápad. A ze světových, no já mám prostě, já miluji Jacksona, no. Tak jo. Prostě nějaký takový ty... Bohužel ten už nám nic nenatočí. No já vím, no. Je to ale škoda. Ale třeba Smooth Criminal, nebo tyhle ty klipy, jak on to měl vlastně takový krátký filmy, že jo, některý měl 10 minut. No, tak to obdivuju a myslím si, že on byl takový jako nadčasový, řekněme. Disco příběh. Disco příběh. A Martin Hájek. Posloucháte Disco příběh na Kisu. Řešíme tady, Evi, s posluchači největší československý hit 90. let. Ano. Vzpomeneš na něco? Může to být takhle, tobě to zjednoduším trochu, vzhledem k tomu, že jsi tam chodila do školy, tak ty můžeš klidně sáhnout i do milénia. A devadesátky to jsou taky Fontana pre Zuzanu, ne? Ano, aj. A takže tam Vašo Patidl a Palo Habera, tam ty hity, to jsou taky devadesátky. Ano, to jsou taky devadesátky. Tak tam je Voda, čo má drží nad vodou, ano, taky, ne? Ano, přesně tak, Voda, čo má drží nad vodou. Tak to mi připadá taková jako... Adekvátní. Taková legendární kulturní písnička. Adekvátní tip do hitparády největších československých pecek 90. let. Jo, za mě jo. No tak to hrajem. Tak pojďme s tím. Posloucháte Disco
příběh na kysu, Eva Farná, 10, neznámá, známá, teď běží v kině. Ještě nám, než se rozloučíme, Evi, prozrať jednu věc. Co v tom filmu není? Co si teď myslíš, že by se tam ještě třeba mělo dát? A nebo popřípadě nám řekni něco, co si nikdy jinde ještě neřekl. V tom dokumentu není hrozně moc věcí, protože to, jak říkám, 100 hodin se nejde vlézt do 75 minut. Ale všechno podstatné tam je a já v podstatě nic moc netajím. Jak kdybych... Netajíš nic? Ne, mám pocit, že jsem celé to svoje dětství a dorůstání sdílela s lidma a tím, že jsem vyrůstala právě před kamerama a před médií, tak v podstatě jsem nic moc utajit nemohla. Ty jsi neměla čas na žádný lumpárny. Ne, fakt ty ne. Ty jsi hrozně slušná holka, podle mě. No, je to divný, ne, já mám taky strašně moc svých jako odcizila si něco někdy třeba v obchodě? Ne. Ani žvíkačku, ořezávátko na tušku, něco takového, jako dítě, nic. Jo. Nebo se nepamatuju, mám špatnou paměť. Ježíš, my se musíme začít víc kamarádit, já tě budu muset trochu zkazit. Já jsem fakt to nudná, no, jsem hrozně nudná. Dokonce jsem se vsadila s kámošem, že fakt začnu pít od 18, takže jsem fakt i pila od 18. Takže já jsem nudná. Ježíši Mario. No. Pojďme si říct ještě na závěr, co ti těch 10 let v branži dalo a naopak vzalo? Vzalo mi určitě čas soukromí a vzalo mi takovou, to, že se dotýkám té reality. Občas mý lidi v mém věku říkají, tak my jsme teďka dokončili vysokou a jdeme vlastně hledat to, co nás v životě bude bavit a čemu se chceme věnovat a třeba to vůbec nebude to, co jsme vystudovali. Prostě ještě nevíme úplně, co v tom životě chceme dělat. A teďka mi řekla jedna faninka, že vlastně já ve svých 24 letech díl pracuji, než nepracuji. Teďka začínám období, kdy jsem na scéně v hudbě díl, než bez toho. A zase v některých věcech mi chybí to, že jsem se nevyřádila, takže jsem se strašně infantilní někdy. Tak zavolej, tak si, vyřádíme se spolu do jistě. Tak jo, tak na pódium. neboj se, kdekoliv. Evo, děkuju moc krát za to. Že... Děkuju za pozvání. Já děkuju za to, že jsi přišla, bylo to fajn, Disko příběhu, ale děkuju za to, že jsem se mohl dneska s tebou setkat a že jsi mi tady pomohla vytvořit pro naše kysáky aspoň chvilku večer, kdy si prostě oni taky odpočívají po té práci. No, jasně, a taky slyšet svoji oblíbenou muziku a krásné slovo. A to myslím, že jsme dneska dali dohromady. Takže díky. Strašně moc děkuju a děkuju, že jste mě tady vzali do 97., kdy mě bylo 4 a zazpomínala jsem na písničky. Děkuju moc, mějte se krásně. Díky, děkuju, ahoj. Dobrou, ahoj. Disco příběh.